Každý určitě minimálně jednou zažil ten unikátní moment, kdy si pouštíte upoutávky ke konkrétní hře několikrát do měsíce, jen abyste našli nové detaily. To ovšem může znamenat hned dvě věci. Buď to se na hru velmi těšíte, nebo jste byli posledně natolik zklamáni, že teď hledáte jakýkoliv důkaz toho, že další díl dopadne jinak. V redakci jsem recenzoval už 4 hlavní ročníky a mimo práci jsem jich hrál zhruba 12. A to nepočítám bývalou konkurenční sérii od EA NBA Live, původní Jam nebo spin-off tituly Playgrounds. Takže se nebojím říct, že mám nejen zkušenosti s basketbalovými hrami, ale zároveň k ním mám i vztah. A letos jsem více než kdy jindy zažil již avizovaný moment, kdy jsem až přehnaně moc analyzoval trailery a všechny novinky o NBA 2K24. Vzhledem k tomu, že jsem recenzi minulého ročníku končil slovy, jestli to takhle půjde dál, tak každý rok bude míra doporučení klesat, tak může být více než jasné, že to byla ta horší možnost. Nový díl je ale věnován Kobemu. Přináší naprosto dokonalé animace, osekal pár chyb v online režimu a přináší crossplay. Takže můžeme slavit? Kéžby. Protože hra obsahuje méně pozitiv než nových způsobů, jak z vás vytáhat dodatečné peníze. Time to get into it. NBA action on 2K Sports. NBA 2K24 je sportovní hra založená na nejvyšší americké basketbalové lize. Série svou úspěšností vyšachovala tu konkurenční od EA, tudíž má firma 2K takový menší monopol na basketbalové tituly, hlavně i díky sérii Playgrounds. Pro značku NBA 2K jsou typické výborné modely hráčů, bezkonkurenční komentář a prezentace, skvělé herní mechaniky, ale bohužel i každoroční příval mikrotransakcí. Od roku 2021 hra přináší i pravý next-gen zážitek, ovšem ne pro PC hráče, což pokračuje i letos. Jestli si chcete hru zahrát na počítači, tak budete hrát osekanou verzi běžící na starém engineu. Tato verze je téměř identická s tou pro PS4 a Xbox One, což je i jeden z důvodů, proč v současné době patří hra na Steamu mezi nejhůře hodnocené. Jde vidět, že se výváři starají pouze o verzi pro PlayStation 5 a Xbox Series, což dokazuje i přidání možností crossplay hraní. Konečně. Pokud si tedy plánujete pořídit nový díl, tak doporučíme pouze tyto verze. Jinak vám stačí NBA 2K19, který patří mezi ty nejlepší ročníky pro předchozí generace a PC. Jenže teď je otázka, jestli vám vůbec doporučíme i hru jako takovou. Pojďme proto nejdříve začít s dobrými zprávami, ať se aspoň chvíli můžeme radovat. Téměř každý ročník dochází ke zlepšení ovládání, umělé inteligence nebo animací. Minulý rok bylo změněno ovládání, aby střelba byla více intuitivní, ale zároveň nedošlo k odebrání některých pokročilejších možností, jak házet na koš. Největším vylepšením ovšem prošli rozhodčí, kteří vidí jen to v jejich zorném poli. Nechybovali tak jenom podle nějakého algoritmu či náhodně, ale chovali se více uvěřitelně a realisticky. Letos došlo také na velký skok v animacích. Ty jako takové měla série velmi dobré a mnohdy měli hráči, hlavně ti známější, své unikátní animace. Jenže mnohdy na sebe tak dobře nenavazovali a pohyb působil sekavě a krkolomně. NBA 2K24 proto přichází s funkcí Pro Play. Vývojáři přesně nevysvětlili, jak funkci implementovali, ale něco málo přece jen víme. V podstatě vzali skutečné záznamy stovek zápasů a zaměřili se na pohyby vrcholových hráčů během střelby. V každém týmu i tak je několik s dodatečnými animacemi, které nejen dodávají krásnou plynulost při útoku, ale zároveň jednotlivé hráče ještě více mezi sebou odlišuje. Hesy u Duranta tak bude naprosto odlišné než u Hardna. Pull-up jumper je tak o to více ovlivněn u hráčů jejich rychlostí nebo způsobem, jakým se zaklání či jakou rychlostí vyskočí. Na papíře to zní jako drobná změna, ale ve skutečnosti tak hra přináší další herní mechaniky, které dělají každou hru jinou. Nemůžete tedy s jakýmkoliv hráčem podnikat podobné útoky. Nyní musíte více využívat vaše znalosti a schopnosti, abyste potrhli jejich unikátní herní styl. Udělat tak stejný crossover, kterým se v minulé sezóně nějaký hráč proslavil, je o to záživnější a realističtější. Ještě aby ne, když došlo k dalšímu vylepšení po audiovizuální stránce. Nebyly bohužel přidány nové oslavy, ale ty zase byly velkým přídavkem před rokem. Po zvukové stránce vše zní ještě o to lépe. Komentář byl vylepšen o několik nových vět, takže se opět razantně vzdálil konkurenci. A nečekaní dresy mají více detailů, což platí i o obličejích. Zatímco minulý rok se dočkali vylepšení jen ti nejznámější hráči, letos to platí i pro ty zbylé. Jinak hra neprošla dalšími změnami, minimálně ne těmi pozitivními. Všechny herní režimy zůstaly úplně stejné. Jordan Challenges nahradili letos Kobe Bryant Challenges. Jsem tak rád, že konečně nechali tyto výzvy 2 roky po sobě. Vaším úkolem je splnit konkrétní úkoly v nejslavnějších zápasech Kobeho Bryanta. Ale krom výměny zápasů a hráče nedošlo k žádným změnám.
Blacktop neboli režim streetballu nezískal nové mapy. My Career je téměř identický, jen jste rychleji hození do samostatných zápasů a nemusíte zbytečně pobíhat po online mapě The City. Ta stále slouží jakožto místo pro nákupy nebo hraní streetballu s ostatními hráči. Jenže oproti minulému roku se zase více zatlačilo na mikrotransakce. Hra obsahuje herní měnu VC, ze kterou si vylepšujete hráče, kupujete oblečení a balíčky či vylepšení karet. Letos došlo na inflaci. Minulý rok jste si mohli svého hráče vylepšit z hodnocení 60 na 84 za 100 000 VC. Jen jste po chvíli museli odehrát několik zápasů k dalšímu možnému vylepšení. Letos potřeba hrát zápasy sice stále platí, takže si nemůžete vše vylepšit bez hraní, ale za stejný počet VC se dostanete pouze na hodnocení 75. To je skoro o polovinu méně. A tady nekončíme. Minulý rok došlo k drobnému zdražení herní měny. NBA 2K22 mělo nejdražší balíček 450 VC za 2379 korun. 2K23 mělo stejný balíček za 2499 korun. Letos jsou ceny stejné, ale byl přidán nový nejvýhodnější balíček 750 VC za 3700 korun. To je šílený. Hlavně když letos budete muset za vše více utrácet. Jakoby to nestačilo, tak hra přináší i Season Pass. Každá sezóna v NBA trvá měsíc a půl, takže pokud si chcete kupovat i Season Pass, připravte si pořádný obnos peněz. Krom pár kosmetických odměn přináší každá sezóna boostery pro hráče nebo možnost přeskočit úrovně. Některé jsou v Season Passu zadarmo. Pokud ale chcete dalších 40 odměn k odemčení a 4, které získáte okamžitě, musíte si koupit Pro Pass za 249 korun, což je průměrná částka Season Passu v jiných hrách. Jenže chcete přeskočit rovnou 10 úrovní odměn, získat další unikátní kosmetické vybavení a k tomu 15% zkušenostní posílení na celou sezónu? Kupte si Hall of Fame Pass za 499 korun. Upřímně mi nezbývá nic jiného, než se jen smát. Tohle je čistá absurdita. Jde o mechaniky z free-to-play her, ale k tomu všemu tady jsou dražší a musíte častěji platit. A to jde o hru za plnou cenu, kdy Black Mamba Edition s dalšími unikátními odměnami a posilovači stojí 2379 korun. Kdyby online režimy byly zdarma, tak upřímně nad mikrotransakcemi mávnu rukou. Ale u takhle drahé hry, kde je pro plynulé hraní bez grindu skoro až povinnost si koupit nejen herní měnu, ale i Season Pass, to už je zkrátka moc. Hlavně když si to spojíte se zdražením herních předmětů a vylepšení. NBA 2K24 tak pokračuje v tradici z posledních 3 let. Došlo k vylepšení hratelnosti, kdy zkrátka nemůže žádná jiná sportovní hra svou komplexností a realističností konkurovat. Ale zase došlo ke zhoršení monetizačních prvků takovým směrem, že jsou zkrátka už nutnost. Proto budu pokračovat ve své tradici snižování míry doporučení, jak jsem minulý rok slíbil. Pro fanoušky NBA je tohle hořkosladké vítězství, kdy sice přichází jak pozitiva, tak ale i silná negativa. K jakým dalším změnám dojde příští rok, protože akorát sleduji svou oblíbenou sportovní sérii se více a více vzdalovat hráčům. Bottom line, I wasn't good tonight. But it's just one game. Once I get my feet wet, I'll start making the kind of difference everyone expects me to make. Thank you. Next question. Right over here.